máš jak v tom, vole, ve zprávách, rozumíš? A ne, čtečka, jak se musíš otočit, že jo, zase na druhou stranu. Hezký den, Spartani, zdravím vás na YouTube. Před vámi je sestřih toho nejzajímavějšího, co padlo ve třetím díle Sparta Klub Interview. Mými hosty tentokrát byli Kuba Pešek a Tomáš Wiesner. Celý tenhle rozhovor je přístupný u nás na webu pro členy Sparta Klubu, tak až budete příště uvažovat, jestli si členství koupit, tak určitě neváhejte, protože i tenhle rozhovor bude stát za to, že jo, kluci? Určitě. Otázky jste posílali v průběhu podzimu, přišlo jich opravdu spoustu. Už předem se asi musím omluvit za to, že nestihneme odpovědět na všechny. Každopádně začneme trošku jinde než u vašich otázek, a to Vánoci, protože tenhle díl by měl být v průběhu vánočních svátků, tak mě zajímá, kluci, třeba Kubo, začni, co plánuješ na letošní Vánoce? Tak já letos budu trávit Vánoce úplně jinak, protože jedu na dovolenou, protože jsem v létě měl svatbu, takže jsem to musel přesunout. Takže to máme takový líbánky, takže se těším a budeme to mít stromeček u moře, no, takže se těším. A nebude ti chybět sníh a zima? A... Ani ne. Bízy, kam letíš ty na Vánoce? Já letím s přítelkyní do Dubé, letíme. Taky tam budete přes Vánoce přijít? Přesně tak, a u mě to bude taky poprvé mimo rodinu takhle, takže se to prostě tak nějak sešlo, že ani ségra nebude u našich, jako je zvykem. Takže já taky jsem se rozhodl, že Vánoce poprvé vynechám a oslavím taky u moře. A jak se to dělá s dárkama? To mě vždycky zajímalo, když se jako letí pryč, tak to si to všechno nabalíš sebou? Nebo si dárky dáváte jako předem takhle, nebo jak to je? Já jim moc dárku nedám. To koupí tam. Koupím tam. To koupíš v Dubaji prostě. Ne, to ne. My s rodinou Vánoce budeme slavit už 19. hned po sezóně a 20. právě, že letím. A nějaký drobnosti, to se vejdou jako do kufru, takže to jí tam něco jí tam hezkýho dám. Něco malýho, jo? No, tak jako musí se s tím spokojit. Tak malý neznamená jako levný, že? No právě, no. Tak... A ty povezeš co sebou za dárky? Já nic. To můžeš říct, protože to se bude nejspíš si dát až po štědrým. Já to koupím tam asi všechno, no. Jako my jsme si řekli, že si dávat nic nebudeme, že si tam uděláme nějakou radost. Já hlavně tam budu jako odpočívat, ale na jeden den. Se vydáme do centra, takže tam si uděláme nějakou radost menší. No. A jak to máte s jedením cukroví a salátu a tak? Vím, že teda letos toho asi teda moc nebude, v Dubaji. Kam vyjedete? Taky do Dubaje. Tak tam asi kapry. Letíme spolu skoro. Snad se nepotkám. Tak tam se asi kapry jako nejí, předpokládám, ale normálně o Vánocích jako hřešíte, nebo si to nemůžete dovolit? Jo, tak nějakým způsobem se to hlídá, ale... Já mám jako rád sladký, především, takže nějaký to cukroví tam padne, samozřejmě i ten kapr a i trošku salátu, jako je tradiční, takže tohle já normálně si trošku dám. Ty asi taky nemáš. Já si dám všechno, já nemám žádný problém, já můžu jíst cokoliv. Takže... Ale jsem to rozvědavej. Na co? Jak to tam bude? Co tam jako budeme? A tam jako bude na štědrý nějaká slavnostní jako tabule a tak, nebo? Já vůbec nevím. Já taky ne. Já to nezařizovat. Stromek tam drží v Dubaji? A tam vlastně nebudou Vánoce, ne? Tam to mají až po novém roce možná, ne? No, tak nevím. To je muslimská země, ne? Tam nemají vůbec Vánoce. Ani. Tak nic, no. Tak se uděláme sami. To se jdete vy dva na pokoji. Koupíme si stromek. My si nabalíme s sebou to cukroví a kapra. To musí být vaši smutný, ne? Že to letos nebude vedle. To sice jo, ale než já jsem řekl, že jedu na dovolenou, tak tam to právě že zrušila i ségra. Takže já jsem byl už jenom takový ten, jo, no tak nic, tak já půjdu taky. Jo, budou z toho smutný, ale rodiče si to, myslím si, že užijou. Na koho jde otázka? Tyvo, ty máš silný kafe, ty vole. Asi na vízi, jo, ale jako na buba. Bez mlíka, ty vole. Dej mu tam cukr. Bubla v tom hrnečku. Co by byla jako liga, která myslí, že by ti seděla? Nevím, tak můj sem byl vždycky Premier League, ale na to moje postava jako není zase taková. Nejsem moc nabitej jako vizi. Ale jo. Vizi je takový víc. Já ještě takový otloukánek, takže... To je takový můj sen, ale to je hodně daleko. Jak si člověk udrží jako psychicky pořád to naladění, že na tu Spartu má, i když už je třeba na druhém, na třetím hostování? Tak u mě... Jsi byl na třech, viď? Ve Vlašimi, v Liberci, v Boleslavi. Přesně tak, to dobrý.
Jo, já jsem se připravoval. Pěkně, pěkně. Jo, tak... tak v té druhé lize to bylo tak, že tam to bylo z toho důvodu, že jsem byl mladý ještě a chtěl jsem se rozehrát v dospělém fotbale. Tady ta možnost váčku sice byla, ale prostě minimální. A dřív byly ještě ty juniorské ligy, takže pro mě to bylo daleko výhodnější, což třeba teďka kluci mají výborný jako v Bčku. To je jako super. Mezi těma zraněníma byly i zlomeniny nosu nějaký? Jo, takže já když koukám na ten nos, no, tak on vypadá jakoby hodně křivě. To asi není úplně vidět, ale kolikrát jsi mi ho zlomený? Dvakrát. No, jako, nevím, to fakt tak blbý. Já nic nevím. Tady mám kou boule, jako, ale to je jiný, jo. Mám takový jako zobák. A jinak dobrý. Díka. A bolí to hodně zlomený na nosu? Jako ve srovnání třeba, já nevím, s čím můžeš ještě srovnávat. No, já jsem měl ještě zlomený čelisti obě, pak jsem měl operaci třísla a v mládí, tak to jsem měl taky slušný nemoc, takže to bylo taky dobrý, no. A to jsou takový boxerský zranění, ne? Zlomený čelisti nosu. Tak jako když mi zlomili, no tak ten nos, tak to byla taková rychlovka, jenom to mi poprvé jenom nacvakli trošku zpátky a po druhý už to jako nešlo s tím nějak hnout. To už tam zůstala ta boule. To už tam zůstala ta boule, takže s tím se nějak nedalo hnout, ale když mi zlomili tu čelist spodní, tak to se mě hodně jako lidí ptalo, jako ty vole, když hraješ fotbal, ty nehraješ jako hokej. Říkám, no já vím, no, je to takový typický fotbalový zranění. A to bylo co, jako pát z nějaký vejšky na to, nebo přijde co? Hlava na hlavu ta čelist, nebo jak se to stalo? Loktem, loktem. A po druhý ramenem. By mohl hrát tu Premier League, jsem to říkal. Je jako zocelený. No já takhle jako se vyhýbám jako takovým. Ty se neměl jako takový, neměl si máš se... pěkný, co? Jo, jako. Takže já nemám hezké, jo? Mě chci říct, nebo... Jdem dál. Dík, Budějky jsou hezký město, ale je to i hokejový město, takže... Ty jsi chodil na hokej? Chodil jsem na hokej, to je jasný, no, ale... To nehráli tehdy nic, to hráli co druhou ligu? Hráli druhou ligu, ale chodil tam plnej dům a... Teď hrajou dobře. Teďka hrajou dobře, no. Teď už jim fandí všichni, ale on jim fandil už předtím, víš? No, takhle. To, tak já mám z Budějovic přítelkyni, víš, tak... A taťka se právě že angažuje v hokej, víš, tak... Fakt? Budějovicí? Motor. To prodej. Takže fandíte stejnému hokejovému týmu, kromě Sparty teda, jako Spartě primárně. No tak přesně tak. Řekl jsi to krásně. Úplně nejvíc, no, výstižně. Když na to nevidí pan táta, ty jo. Tak to asi se bere i v rodině, že fandíš Spartě. Tak samozřejmě, samozřejmě. Je to tak. On by měl začít fandit Spartě. Tak. A on už jí teďka fandí, to je dobrý. Já se vždycky tady pro ten rozhovor snažím vybrat nějakou dvojici, která k sobě nějakým způsobem pasuje. Jak k sobě pasujete vy dva? Mně přijde, že spolu trávíte hodně času. Jak se to stalo? Jste se znali už předtím? Nebo my sebe pasujeme hlavně vejškou. Výdlouhání dva. Ale jste se nepotkali, ale ne? Ne. My jsme se nepotkali ani... Zdrujili se možná v zápasech jenom. To jo, ale jako to na Spartě. Hrál, na Spartě, já si tě pamatuju jako na Spartě, když jsi byl, ale jako v co kategorii... Si pamatuješ? Velká hlava. Ale jako v Liberci tam jsme se taky myhli, jakože... Dobře, a co vás teda jako spojuje, nebo proč? Prostě trávíte, já to vidím, trávíte spolu hodně času i před tréninkem. Jo, trávíme, tak... rozumíme si, na hřišti to je super, jako já jsem rád za Vizio, protože mě řídí trošku a on mě nechává útočit krásně, protože nechce po mně, abych tolik bránil, takže to jako to se jen tak nevidí. A cítíme to jakoby podobně, no, takže... A po lidský stránce tak taky, no, chodíme na kafíčka. Jako kafíčko, to je naše silná stránka. Ne, jako i po tý, ve všech jako tady těch stránkách, jako je, nevím, sranda, humor a tady ty prostě věci, takže to si jako rozumíme dost, no. Asi proto. On lítá nahoru, dolů, takže ta lajna je jako jeho, takže to je super. A jenom vepředu jsem a... Něco vždycky... Když jsi tři góly a nemusíš jít dělat, no, to mi tak, stačí. Tak, já jsem spokojený. To mi říká vždycky před zápasem. No. Nej dva, tři góly a nemusíš bránit. To je jedno, pohodě. Já jsem spokojený. To říká vždycky. Hrál jsi v tom zápase, jak nám dal dva góly v Liberci? Ne, to byl sák. Právě, že když Kuba přišel, tak jako jsme říkali, že sak musí být radost. Zajímá mě, jestli jste se na něj třeba speciálně chystali jako na Kubu před tím zápasem, jestli já byl Bčku v té době. Ale v Liberci si byl jednou, nebyl? Podle mě tam... při té remíze 2-2 v té minulé sezóně si nebyl Bčku. Jsem hrál křídlo? Jak jsme prohrávali 2-2. To jsi hrál křídlo. To jsi pak střídal asi v 60. nebo tak nějak. Už jsem asi nemohl. To si tě pamatuju, že to... co si z něj pamatuješ?
Ne, že jsem ho tam potkal jako někde, jo. V tunelu nebo po zápase něco takové. Na hřišti moc ne. Tam... Ale to si hrál křídlo ještě. Jo, to si dával, no, to si byl vidět jako dost právě. No, na křídílku. Hm? Na křídílku, no. Tady se ptá někdo právě na to, jestli by si chtěl dres někoho z ligy. Jestli je někdo v lize nějaký hráč, který třeba pro tebe jako v nějaký fázi kariéry byl vzor nebo a pořád třeba hraje, že by si jako říkal, že jeho dres bys chtěl mít. To teďka mě nikdo nenapadá, no. Jako tak dřív, když jsem byl mladší, tvůj? Když jsem byl mladší, tak tam byli starší hráči. To by se Ronaldo stalo, ne? Že spoluhráč si bral po zápase. To ani nevím, to jsem ani nevím. A vy chceš můj? Tak kdyby ti to nevadilo. Ty je nezbíráš, vole. Tak ty mi musíš nabít, no. No takhle, jaká přijdu příště. Jo, můžeme. OK. To řeknu blbě, začal jsem víc jíst. Aha. Ne, tak jakoby, já jsem začal hlavně... Mám dobře celý život. Jsi na dobrý cestě, tím pádem. Mimochodem na FIFU se tady ptají, že ty máš prej rychlejší, nebo větší rychlost i zrychlení, než má třeba Ronaldo ve FIFA. Že to máš někde na úrovni Maného z Liverpoolu. No tak, tak se jako lidi ptají, jestli to odpovídá. Neodpovídá. Jsi rychlejší. Ne, to ne. Ale je to jako hezký, ale já jsem si kvůli tomu koupil FIFU, ale není na to kvůli čas. Sobě. Tak jo? Ne, tak jako, já jsem hrál. Jsem na sobě koukám, hraju za své kariéru, pohodě. Tak já jsem poprvé ve FIFA, tak sorry. No. Jo, to je. Ne, jako, já jsem se na to těšil, jako každý rok hraju jakoby Ultimate a to. No ale teďka jsem prostě na to ani čas neměl, i když tam poprvé jsem, takže mě to jako mrzí, no. Ještě jsem jako za sebe tolik nehrál, tolik zápasů, takže jako vyzkoušel jsem si to, ale trošku mi tam překáží ten balon. A fotka na FIFA je ti podobná? Fotka? Nebo fotka? No tam jsou fotky ten, jako... ten profil tvůj jakoby. My jsme hráli se Sádiou na repre, Twente, Sparta, tak Sádia, ten tam je úplně stejný, ale já jako trošku se tam vidím, ale není to jako nic extra. Musíme na tom zapracovat. No příští rok to bylo lepší, ještě bylo mít nakoukanýho z toho roku ve Spartě. Mě na Liberec asi tolik nekoukal.